Houpy ty, houpy ty. Houpy, houpy. Houpy. Ami. Ahoj ty. Ne, nehoupej, Natálko. Natálko, nejdi od ní. Ne, pojď sem od ní, Natálko. Houpy. Houpy ty. Houpy, houpy, houpy. Ať ty ještě. Jako ty jsi mi zasedla hezký místo teda. Houpy. Houpy, ty. Tak. Táto. Mámo. Komoře je myš. Drž se hezky. Houpy. Houpy. Aminko, děláš houpí. Ej ty. Houpy. Hele, hačí nebo hapáš? Drž se hezky tak. Jinak hapáš.